Ahoj Viktoriáni, Doosan Arena se po roční přestávce opět oblékla do slavnostního kabátu. Červenomodří dnes, tedy ve čtvrtek 17. září, vstoupí do bojů v základní skupině Evropské ligy. Viktoria se na úvod utká s běloruským vicemistrem Dynamem Minsk a vy si dlouhé čekání do startu zápasu můžete zpříjemnit právě touto reportáží, ve které uvidíte předzápasový trénink a také tiskovou konferenci. Zápas začíná v 19 hodin. Držte palce, Evropská liga s Viktorií Plzeň startuje. Co vám ukázal nějaký rozbor na videu o soupeři, s čím čekáte, že sem přijedou, s jakou taktikou? Tak mě překvapilo, že hrajou systém 4-4-2, s kterým se tady moc v České lize nesetkáváme. Hrajou na dva hrotové útočníky a vlastně tam mají svoji největší sílu v ofenzivě, rychlí krajní hráče a vepředu důrazné útočníky. Mají tam střelce, myslím, Černohorce. Velmi dobrý útočníka, takže to jsou jejich největší zbraně. Já bych to tak nebral, že outsider, já tu skupinu beru jako velmi vyrovnanou a možná v Areál, že je takový největší favorit skupiny, ale myslím si, že ty ostatní tři týmy se budou prát určitě o postup a Minsk, jak jsem říkal, je velmi kvalitní mužstvo, podobný body jsou a ty dokazují, každým rokem hrajou poháry, takže ty týmy jsou hodně silný a samozřejmě my v domácím zápase chceme vyhrát, získat 3 body a tu skupinu načít vítězně. Tak samozřejmě, že nálada v kabině se vylepšila, máme za sebou 4 vítězní utkání, takže myslím si, že i nejenom výsledky, ale i ty výkony na tom hřišti mají vzestupnou tendenci, takže samozřejmě jsme za to rádi, ale připravujeme se vždycky na toho nejbližšího soupeře s pokorou a s respektem a věřím, že se dobře připravíme i na Minsk. To máte pravdu, že ten vstup vždycky do té skupiny je důležitý, ale pořád je před náma dalších 5 zápasů, ale samozřejmě hrajeme doma, budeme se snažit prostě určitě to utkání vyhrát, ale je potřeba si taky přiznat, že soupeř má kvalitu, dokázal vyřadit předkolech Curych, Salzburg, vyhrál s Borisovem, takže to jsou všechno prostě velice dobrý výsledky s výbornýma týmama, takže určitě nás nečeká jednoduchý zápas, ale já věřím, že i s pomocí vyprodaní Doosan Areny nás fanoušci poženou za vítězstvím a já bych byl hrozně rád, aby jsme společně pak po zápase oslavili 3 body.